jsme točili s Michalem Suchánkem a on říkal, že nejhorší na tom jeho autě je, že ho má podepsaný. Ano. A že nemůže dělat prasárny. Tak to já je dělám i tak, ale nemůžu se jakoby vymluvit. Teďka mám například v kapse dva takové papírky, ke kterým budou doložen fotky a já jsem na 308 měl ten podpis tady. Takže když vás nasnímají radary, tak je to i s jménem. Tak je to i se jménem. Tak to je super. Proto jsem zvolil radši podpis ze strany.